Honzo, to se těžko asi hledají slova. No, jako hledaj, nevím, co mám říct, je tady fakt spousty lidí, spousty známých a je to fakt hezký. To gesto a ta nabídnutá pomoc, moc si toho vážím. Děkoval dlouholetý hokejista Světlé nad Sázavou Jan Kubát, který je po vážném zranění upoután na invalidní vozík. Jak se říká, zranění ke sportu patří. Bohužel mě to dopadlo tak, jak to dopadlo, ale já říkám pořád, že tím život nekončí. A už vlastně za necelý rok, co jsem na vozejku, tak jsem poznal, že spousty dalších možností. Zkouším sledge hokej, zkouším basketbal a uvidíme, kam povede moje cesta dál. Je před poslední třetinou, tvoje Světlá nad Sázavou prohrává 1-2, ale já si myslím, že kluci by pro tebe měli zabojovat a měli by asi to otočit. Co říkáš? Jako všichni psali, že to dneska není jenom o hokeji, ale já si myslím, že pořád ten výsledek je důležitý, takže doufám, že se to podaří otočit. Otočit vývoj utkání se hokejistům Světlé nakonec nepovedlo a prohráli 2-5. Dopadla na nás trošku asi tíha toho okamžiku, byli jsme dneska takový ustrašený, moc nám to nešlo, ale samozřejmě to podstatnější bylo to, kolik lidí přišlo a jak byli štědrý a jak podpořili Kubise a to je to hlavní. Nás to jenom mrzí, že jsme nepředvedli lepší hokej samozřejmě. Když se podíváme na tu částku, ta je neuvěřitelná. Jo, absolutně jsme to nečekali, když jsme to nějak začínali plánovat, tak tohle nás absolutně nenapadlo, takže strašně moc děkuju všem, kteří se zapojili a je to úžasný, je to skvělý. Pochvaloval si štědrost hokejových fanoušků kapitán Světlé nad Sázavou Jakub Kořínek. Golman Pelhřimova Jan Zour i přes radost z vítězství doplňuje, že jsou na světě i důležitější věci než vstřelené góly a získané body do tabulky. Skvělá atmosféra, to bylo jako bomba a myslím si, že každý z těch kluků i my bychom měli k tomu sportu přistupovat s pokorou, protože vidíte, co se může stát. Kdyby se to stalo komukoliv z nás, tak prakticky už si nezahraje a proto by člověk měl být rád, že si ten hokej může cvrknout a bez nějakých velkých emocí a zahrát si. Podotýká hokejový brankář Pelhřimova Jan Zour. Ze Světlé nad Sázavou Jan Kodet, Český rozhlas.